Promiňte, pane, toto je sice prezidentské kupé. Pan Smoljak, pan Čepelka a další. V dobách hluboké totality pro nás znamenali trošičku světelko, takový určitý maják. Maják jisté svobody, protože jsme hledali v těch textech všichni ty náznaky a hledali jsme tam ty jinotaje a společně s Radošinským naivním divadlem s panem Štěpkou, to byli Slováci, a možná ještě divadlo Na provázku a Ypsilonka, to bylo tak maximum toho, co se dalo v té době zhlédnout. Já jsem měl doma všechny vinily od ztráty třídní knihy a já nevím, cesty na severní pól, všechny ty desky a pak jsem to hodně poslouchal. Pak jsem měl možnost vidět je i naživo. Kluci dnes v Neratovicích to zahráli fantasticky. Musím říct, že jsem se dobře pobavil po dlouhém čase. Připomněl jsem si všechny ty téměř už zlidovělé vtípky a bylo to moc milé. Jako fakt se mi to líbilo.